Dobrý den, děti, dobrý den, maminky, tatínkové, babičky, my vás všichni moc vítáme. My jsme nejmenší sboreček zpěváků z naší základní umělecké školy v Turnově, to mám dokonce napsané na zádech tady, ať budu stát zády, můžete si přečíst. A zaspívávám asi 6 písniček, kdybyste ji znali, klidně se přidejte, my budeme jedině rádi. Thank you.
námi takhle krásně nekřičel, takže děkuji moc krát. Thank you.
ale my máme ještě dva kamarády pro vás a je to Čmelda a Brunda. Je to tak. No, ale my vám je asi jenom zaspíváme, my je nemáme takhle krásně převlečený, nevím. Já budu asi Čmelda. To je Brunda, takže takový je. No, ale jako je. Tak. Jo! Nám, my neznají, tak se můžeme. Prší, točí, znáte všichni děti. Jo! Yeah!